Creepy now. There you go. Půlka kuřete na 85 a za 115 máme tortily. Špinát. Macek. Je to ta malá, jo. Já to po nemoci moc nesmím. Tak jenom malou. Mám tam kuřecí stripsy, chalapeños a chipotle dip. Mileme pepinu. To ne, to je pálivý. Nemám slov, vynikající. To je symfonie.